našem táboře panda podjel s námi prozkoumat. Tady je naše dvoupatrová chatka, kde bydlíme. Pojďte se podívat. Makám tady na ně 24 hodin denně. Tady máme hodně místa na spaní a na hraní. Máme i druhé patro, kde bydlí zbytek našeho oddílu. A tady bydlí náš vedoucí. Máme tady různé aktivity, jako třeba softball. Máme tady také sebeobranu. Nečo! Máme tady profesionální taneční aktivitu. Flos! I výtvarné dílny. Nečo, koukej, co jsem vyrobil! No! A máme tady i louku, kde probíhá spousta aktivit. Máme tam ohniště, hřiště a koupačka! Koupačka! Tady ohniště. Takže jo, tak se pořádně zaspíváme. Skákal pes přes ověř! Díkám!